Je to divný. Joker okupuje světová kina, ale nám se podle všeho zatoulal do Čech. Řádí v kasínu, kde na rozdíl od toho filmového peníze rozdává. Nevěříte? Nikdy jsem nebyl příznivec poskakujících kuliček, komínku, žetonů nebo jednorukých banditů. Ale protože jsem hravej kluk, tak jsem do království barev a všude blikajících bedinek zavítal. Ani ne tak kvůli hře, ale kvůli Jokerovi, který se teď nově objevil ve Vestec kasínu a rozhazuje prachy na všechny strany. To je něco pro mě. Zatímco jsem pozoroval v krásném prostředí akrobatický um nového maskota, v životě by mi nenapadlo, že se bude jednat o mého kamaráda a kolegu, a teď se držte, Michala Kavalčíka. Teda Michale, to jsem překvapil. Nečekal jsem, že jednou tě uvidím takhle vysportovaný a hlavně tyma saltama, parádička. Proč tady? Prosím tě, no tak já jsem milovníkem pokru už asi nějakých 20 let. Miluju tuhletu hru, tenhle ten sport adrenalinový. No a tak jsme se domluvili na tuhletu spolupráci a trošičku tady rozvířit adrenalin. Michal je známý svou úchylkou pro alter ega. Už dříve vyzkoušel stříbrného robota, ale tou nejslavnější postavičkou byl Ruda z Ostravy. Jaký to pro tebe bylo, když jsi se zbavil člověka, který tě fakt vydělával dobrý prach? Člověče, bylo to 11 let a já myslím, že to byla určitá etapa. A já jsem se vlastně na ten konec trošku těšil, protože opravdu jsem se těšil na to, až si ostříhám ty dlouhé vlasy, neustále se mi prostě potil krk a že se otevřou nové dveře. Tomu Rudovi se zavíraly trošku dveře, když třeba jsem chtěl moderovat pro nějakou luxusnější značku. A šéf řekl, moment, Ruda, ten masňák v tričku ACDC neexistuje. No a teďka ten Michal v tom saku, v košili, v kravatě, nebo třeba jako Joker, to už je trošku přijatelnější varianta. Dnes už je Michal sám za sebe a řádí na vlnách Rádia Kiss nebo moderuje různé eventy. Ale teď se nově stal tváří Vestec kasína. No přeci jenom a tady budeš krika každý den, co rádio, rodina. Ne, to mě každý den, tak to bych se zbláznil, ale my máme celý podzim tady v tom nejluxusnějším kasínu v Praze. Speciální akce, jmenuje se to Joker Time. No a my rozdáváme a když ty přijdeš si třeba zahrát, tak budeš mít to štěstí, potkáš Jokera a něco hezkého dostaneš. Nikdy nevíte, kam vás tomavé boty zavedou a i když nejste zrovna hravý typ, už kvůli těm dezertům to za tu návštěvu stojí. Možná budete mít i to štěstí a potkáte i Jokera.